Dobrý den, jsme tu s dalším víkendovým tipem a tentokrát jsme vyrazili do Protivína, do místní zoo. Ale jak jste si všimli, ta zoo není úplně obyčejná, je to krokodýlí zoo. Se mnou je Miroslav Procházka, pan ředitel. Dobrý den. Dobrý den. Tak kdy a jak a vlastně proč jste založili tuto zoo netradiční? Ta první otázka je kdy, tak to bylo vlastně zoo byla otevřena v roce 2008, ale nápad otevřít zoo vlastně vzniknul v roce 2005 na základě mého soukromého chovu, protože jsem jako privátní chovatel začal odchovávat kriticky ohrožené druhy krokodýlů. A aby ten odchov měl nějaký smysl, tak jsem se musel zapojit do záchranných programů, takže jsem vlastně musel budovat zoologickou zahradu, protože pouze titul zoologické zahrady nám umožňuje být adekvátní součástí těch záchranných programů, takže to se povedlo, takže vlastně fungujeme už dneska 9. rok. 9. rok, to už je velká historie a asi máte krokodýly rád, proto jste se do toho pustil. Tak je to moje obliba od mých 11 let. Mně se stala ta nehoda, v dobrém slova smyslu, že když mi bylo 11 let, tak jsem se potkal v kroužku teraristů v Písku, jako kluk z paneláku, s krokodýlem s mláďátkem, s krokodýlem americkým. No a to mě natolik zaujal, že jsem se rozhodl, že až budu velký a dospělý, takže si udělám farmu krokodýlí, kdy budu chovat všechny druhy krokodýlů a budu se věnovat jejich záchraně, což mi v současné době daří. Dobře, tak kolik jich nakonec máte teda? Tak krokodýl má zhruba okolo 120 kusů. Je to pohodlí, protože každý rok odchováváme, takže se nám to mění až na 150-160 kusů. Když odchází, tak je to menší ten počet. Jinak existuje na světě celkem 23 druhů krokodýlů a my jich chováme 22. Jaké jsou možná největší zajímavosti? Největší, nejmenší, nejvzácnější? Tak největším krokodýlem na světě je krokodýl mořský. Je shodou okolností i u nás krokodýl mořský a je také největším krokodýlem chovaným v Čechách. Náš golem, který má 4,7 metrů a 500 kg hmotnosti. Je zajímavý tím, tento golem, že vlastně je to mládě, nebo puberťák, je mu dneska 16 let, rostou celý život, takže můžeme očekávat, že dosáhne do velikosti maximální, která může být až 6 metrů. Nejmenším krokodýlem je kajman trpasličí, který je taky na naší expozici. Tady uvidíte chovný pár. No a nejvzácnějším jsou gaviálové indičtí. V naší zoo uvidíte největší skupinu gaviálů indických. Je tady celkem 8 exemplářů. Z toho čambal, dospělý samec, má také 4,7 metrů, takže to je velká zajímavost. A dalším velmi vzácným druhem je krokodýl filipínský. Společně s gaviálem mají tu nevýhodu nebo tu smutný rekord, že jich je ve volné přírodě necelých 200 kusů. Jo, takže vlastně ty filipínské krokodýly odchováváme každý rok. Máme největší skupinu na světě mimo zemi původu, takže uvidíte tyto vzácné krokodýly. Na portálu Kudu z Nudu jsem se dočetl, že zde nemáte jenom krokodýly, ale i jiná vzácná zvířata, dokonce nějaké pravěké ryby. Tak povídejte. Tak je to další linie ukázková pro hlavně školy. Jsou tady pravěké ryby a taková expozice, která se říká pravěká zoo. Jsou tady jenom pravěké ryby, jsou tady i pravěké želvy a jsou tady exponáty pravěkých zvířat, které se dochovaly do současnosti, nosorožci, ježury a podobně. Ty pravěké ryby jsou zajímavé, jsou tady dva druhy, kostýní, obrovští a kubánský. To jsou vlastně ryby, které žijou na zemi více než 70 milionů let, jsou pravěký a další ryba, která to doplňuje, bahník západoafrický z Konga. To je vlastně přechod mezi obojživelníkem a rybou. Ta ryba má plicní vach, takže se nadechne normálně. Plout má změnit do takové vlastně úpony, vypadí to jako po začátky nohou, takže to zajímá expozici pro děti a školní mládež. Vy prý máte také velkou sbírku koster, krokodýlu a další zvířat, je to pravda? Je to pravda, máme zoologické muzeum, kde máme zhruba 3,5 tisíce kostí nebo zoologických preparátů. Zde v zoo máme vystavenou vlastně všechny lebky, ty lebky všech skupin krokodýlů, to znamená, že uvidíte lebky aligátorů, kajmanů, krokodýlů a gaviálů. A pak veliká vzácnost, uvidíte kompletní kostru kajmana brýlového, který má zpracovaný břišní žebra. Určitě jste mysleli taky na děti, kromě té krásy, která tady je z přírody, tak určitě máte něco dalšího. Tak potom máme připravenou stálou expozici, která se nazývá Dětská krokodýlí zoo. Tam uvidí jednak malé krokodýly, děti a uvidí i velké krokodýly, ale je tam snížený bord terárií, takže jim děti koukají přímo do očí. Napadá mě, jestli se ty krokodýly dají třeba krmit, myslím těm námi, lajky, návštěvníky, a jestli máte nějakou další takovou specialitu. U nás probíhá veřejné krmení, je to pravidelně jakoby oznámeno na Facebooku, je to podle situace, zpravidla to probíhá v sobotu a v neděli. Tak víme, že krmení můžeme vidět, ale můžeme si na nějakého krokodýla třeba sáhnout? Můžete. Každý návštěvník má možnost pochovat si krokodýla nilského nebo krokodýla filipínského, ne velkého mláďátko, jsou to mláďátka vlastně z loňského roku a je možné se s tím i vyfotit.
Já vám moc děkuju za povídání a děkuju, že takhle krásně pomáháte nám Čechům ukázat trošku také té exotiky. Naschledanou. Děkuju, naschledanou. A vám hezký den. Tipy na víkend vznikly za podpory agentury Czech Tourism a portálu kudizmody.cz.